Ahoj, zdraví vás Trail Hunter. Vyrazil jsem zase jednou na grevla a vy už jste si mohli v předchozích videích všimnout, že jsem si na toho grevla pořídil cyklopočítač. Ačkoliv jsem v jednom ze starších videí říkal, že cyklopočítačům už neholduju, že nepotřebuju vidět ty čísla a tak. Jenomže tady je výjimka. Já jsem toho grevla pořizoval právě spíš jako za účelem trochu tréninku, abych zase se vrátil trochu víc do kondice. A to se ty čísla rozhodně hodí, ono to pak člověka namotivuje. Jenže tahle ta věc na těch řídítkách mě překvapila, jak už mě dlouho nic nepřekvapilo. A jsem fakt jako docela pav z toho, co všechno to umí. A nakonec ji beru i na bike. A dneska vám teda ukážu proč. Jmenuje se Garmin Edge 830 a já jsem tenhle cyklopočítač pořizoval nejenom kvůli tomu tréninku, jak jsem říkal, ale také kvůli tomu, že má docela velký a dotykový displej, na kterém dokáže zobrazit mapu a tím pádem se to dá používat opravdu jako cyklonavigace. Já s tímhletím kolem totiž jezdím už zase jako trošku dál, i třeba po silnicích nebo lesních cestách do oblastí, kde už to tolik neznám, a jak se mi nechce furt vytahovat telefon, nebo tu telefonní plácačku mít jo, někde takhle na řídítkách, takže tohle to je daleko elegantnější a pohotovější řešení. No a jinak je to samozřejmě cyklopočítač, jo, s přesnou GPS-kou, barometrickým výškoměrem, změří a zanalyzuje všechny možný takový ty data. No a já jsem k tomu ještě vzal různé čidla. Tady mám třeba na klice měření kadence, anebo tady na nábě jako vedle bezdrátové čidlo měření rychlosti, aby se rychlost počítala přesně podle otáček kola a pak se to koriguje s tou rychlostí, která je měřená GPS-kou a je to potom daleko přesnější. No a ještě mám na hrudi přesné měření srdečního tepu. No, ono se to prodává právě v takovým bandlu rovnou s těma čidlama, takže ono se to vyplatí rovnou takhle vzít dohromady, když už. No a to jako je po cyklistické stránce jasný, jo? To byste asi od takového cyklopočítače čekali, že bude prostě zaznamenávat trasu, všechno počítat, analyzovat, ukazovat vám to takhle potom v grafech a podobně. Stejně tak i ta mapa, že jo, dneska už nepřekvapí. Ale tady mě právě hodně překvapilo, co ten přístroj umí i pro bikery a na love trailu. A právě na to se teďka podíváme. Akorát by chtělo jiný kolo, co? A je to, jsem na bajku a můžeme teda zkoušet, jak se bude Garmin hodit pro horský kolo. Nicméně chtělo by to teda ještě nějaký les. Horský kolo a les, to je úplně ideální kombinace. Tak teď najdeme ještě nějaký trail. A využijem k tomu teda Garmina. Já ho takhle natočím, abyste na to líp viděli. A tady máme nějaký základní údaje, třeba jo, výškový profil, nebo jak mi to bouchá a podobné věci. Nicméně mě zajímá teďka nejvíc tohle, mapa. V té mapě je spousta věcí, krásných jako vrstev, které si tam člověk může předdefinovat. A taky je tam vrstva z Trail Forks. Normálně traily z mapové té aplikace Trail Forks, na které jsou traily celého světa. Já jsem si teď tady jeden našel a ono mi to hnedka napíše, že jsem se na něj napojil a že už jedu po trailu Horákovský hrad. Paráda. Co teda není moc paráda, je aktuální stav toho trailu, protože pršelo a ještě se tady projel nějaký traktor, ale věřím, že o kousek dál už to bude dobrý. Tady už to vypadá mnohem líp. Byla to země sice cáká na všechny strany, ale můžu to rozjet a užít si trail. Pokud neznáte Trail Forks, tak to je služba, kterou provozuje Pinkbike a je to globální taková databáze trailů, jak lokálních, tak oficiálních a začíná to docela dobře fungovat i u nás. Zastavil jsem a teď bych mohl sehrát nějakou trapnou scénku o tom, jako že jsem se ztratil nebo tak něco, ale nebudu kecat, tohle místo znám a poslouží teď jako takový modelový příklad místa, kde je víc cest, kudy je možné se vydat a být někde v neznámém prostředí, tak už tahám z kapsy telefon a dívám se, která z těch cest je nejvýhodnější. No ale teď to tady mám všechno před sebou.
Můžu se snadno zorientovat, protože tady vidím modrou turistickou značku, která je i tady na stromech. No a tak je tady ten trail z Trail Forks. No každopádně se můžu prodívat ještě takhle po té mapě dál. A jo, fungují tady takhle gesta, jak známe z mobilu, ale myslí se tady i na to, že budete třeba držet takhle řídítka a budete do toho ťukat jenom takhle jedním palcem, takže se dá přibližovat, oddalovat jenom takhle ťukáním. A v té mapě, i když je na malém displeji, je vidět docela dost, je hodně podrobná a je tam všechno, co je pro ten výlet potřeba. Takže já když se takhle třeba tady rozhlídnu, tak uvidím, že jsou tady nějací takový klikatí hadi a to není nic jiného než traily v Mariánském údolí, protože jsem teď tady takhle poblíž. No a jinak tady jsou různé funkce ještě i v té mapě, takže já se tady můžu třeba takhle si tam dát špendlík někde na začátek toho trailu nebo na začátek sjezdu toho mýho oblíbeného trailu a nechat se navigovat na začátek. Ono to vypočítá trasu a mám tam nastaveno, že to má počítat pro horský kola, to znamená po pěšinkách, jo, cokoliv se dá sjezt na horském kole. A teďka mě to nanaviguje na začátek toho mýho trailu. Navigace mě vede po pěšince, po turistické značce a jak vidíte, opravdu je to navigace i po takovýchhle pěšinkách, nicméně oficiálně, legálně sjízdní. Jsou to prostě turistické značky a je fakt, že normální nějaká běžná cyklonavigace, že by vás hnala jenom po cyklotrasách a právě to mě příjemně překvapilo, že mě tenhle ten Garmin takhle protáhne i po takovýchhle pěšinkách a vůbec se toho nebojí. Navigace mě vede a jak vidíte, fakt jako se nebojí ani takovýchhle terénních pěšinek. Vede mě prostě po turistické značce, ví, že mám horský kolo a že jsem ji nechal navigovat právě i po takovýchhle pěšinkách. A to je právě to, co se mi na tom hrozně líbí, že se dá nechat navigovat a nejenom po nějakých cyklotrasách. Během navigace se mi ukazuje mapa, takže vidím, kde právě jsem a můžu se snadno zorientovat. V té mapě je taky vidět šipka, když je nějaká křižovatka nebo prostě změna trasy a nahoře ještě jako informační panel s odpočtem, kdy odbočka přijde. Je to prostě přehledné a fakt se nedá tak nějak zabloudit. Navíc to vždycky pípne, jakmile se blíží změna směru a tím pádem je to něco podobného jako v autě, akorát, že to nemluví a jenom pípe. Teď se teda blíží křižovatko a už to udělalo takovej výraznější zvuk, abych opravdu nezapomněl zatočit. A teď jsem teda zatočil a blíží se hnedka další odbočka. Takže to hnedka zase zapípalo a dám se doprava. Jinak během toho měření nebo navigování se nadále na pozadí měří můj dnešní výlet, takže já se takhle můžu podívat, jak si jako vedu a tím se to nějak nepřeruší. Zkrátka, když se někde po cestě ztratím, můžu si takhle pustit navigaci a záznam výletu se mi nepřeruší. Posunul jsem se teď ve svém výletu a to na černý trail číslo 3 v Mariánském údolí, který už je trochu protkán skoky a já jsem teďka u toho úvodního velkého skoku. Jestli to znáte, tak víte, že je to taková delší lavice. A nejsem tady náhodou, protože tahle ta věc nám umí měřit i délku skoku. Dělá to na základě akcelerometru a rychlosti, prostě to nějak dopočítá. A mám takový pocit, že to počítá celkem přesně a to teďka ověříme. Protože tahle ta lavice je docela už dlouhá. Já si teďka odkrokuju, jak je dlouhá. Tady máme začátek, hranu odrazovou. Tak od ní to bude 1, 2, 3, 4, 5. No, řekněme nějakých 5,5 metru. A můžem si to ještě tak nějak opticky skorigovat třeba s délkou kola. Protože od kraje ke kraje takovýhle kolo má nějaké 2 metry a když to tak opticky srovnám, tak opravdu
tři by se sem na tu délku toho skoku vešly. A já se teď rozjedu, skočím a uvidíme, co to změří. Tak jedeme a uvidíme, co nám to naměří. Rozjezd, odraz. Tak, Garmin People. A kolik? 6,1 metru. Měří to a zjevně dobře, protože ten skok jsem skoučil pěkně celý až za hranu a těch 6 metrů bude odpovídajících. A tohle je další věc, která mě na tom Garminovi překvapila a baví mě. Ani jsem netušil, že to teďka ty Garminy umí, i když tohleto nebude úplná novinka třeba v tomhletom přístroji, ale jak jsem zanevřel trošku jako vozit tu GPSku na řídítkách, tak mě takovéhle technologie úplně unikly. Ale je to super, protože hnedka člověk vidí v terénu, hele, fakt jsem skočil daleko a samozřejmě se to potom dá analyzovat jeho zpět. Až dojedete v mobilu nebo v počítači. A jdem si ještě trochu zaskákat, ať uvidíme, co nám to naměří. No, už to pípe, ale teď nemám čase na to koukat. Zas to pípe. Je fakt, že teda koukat na to během jízdy je trošku nebezpečný, písmo není moc velký, ale je to hodně zajímavá informace a člověka to potom baví. A i takovýhle malý skoky to dává. Člověk nemusí lítat nějak daleko, aby tuhle tu funkci využil. Zalezl jsem ještě takhle do dílny, abych vám trochu objasnil, jak je to s mapami, protože tam to není třeba úplně tak jasný. V základu ten přístroj má v sobě takovou úplně obecnou mapu světa a potom docela podrobnou cyklomapu Evropy, ale abyste tam měli české turistické značky, je potřeba tam doinstalovat ještě mapu Topo Czech. No a jako super, že to teda jako dostanete zabalený rovnou k tomu, jo? Takže se to nemusí dokupovat, ale je fakt, že to je potřeba jako doinstalovat. Tady se nelekněte, není v tom CDčko nějaký archaický, ale je v tom prostě jenom papírek s kódem a potom si tu mapu stáhnete do počítače a z toho potom do toho přístroje. Takže je s tím tak jako trošku starost, nicméně potom tam máte v tom přístroji několik jako vrstev a můžete si vlastně zapínat, kterou chcete vidět. No a jednou z těch vrstev je třeba taky Trail Forks, že jo, ty traily. Takže je to napěchovaný mapama, ale je fakt, že to nastavení je trochu složitější. Pojďme se na to podívat. Nejdřív tak pro orientaci, tohle je taková výchozí obrazovka, kde si můžu přepnout jo, nějakou předefinovanou aktivitu a potom sepnout a jet. Jinak takhle zhora máme roletku s nějakými stavovými informacemi, podobně jako v telefonu, tady nějakou nabídku a jinak jsou tady ještě takhle ze spodu tlačítka spouštěcí, jo, a tady takové to výchozí vypínací. A jinak je to celé takhle v silikonovém obalu, který se právě na bike docela hodí, kdyby to slítlo z řídítek, ať se to hned nerozbije. A takhle ten přístroj teda vypadá bez obalu. No, co se týče toho nastavení, tak tady ty profily těch aktivit, jo, můžeme tady nastavit třeba jo, tady v menu. Mám tady nadefinovány tři, můžete mít jich kolik chcete. No a potom tady pro každou aktivitu můžete nastavit všechno možné. Jako u těch Garminů to je právě tak, že jako ty přístroje změří úplně všechno, co si jako usmyslíte. Problém je to najít v tom menu, jo? Tam jako je to opravdu chvíli a trošku už nepřehledné. Třeba tady mám to, co se mi bude v profilu MTB jako zobrazovat, když si budu přepínat ty obrazovky, tak třeba první obrazovka, jo, jak bude vypadat, že tam má mít nějakých 6 polí rozvržení takové nebo makové, jo, kolik se toho tam má zobrazovat, jak velký písmo, kolik těch polí. Teďka si můžu nějak nadefinovat, co v jednotlivém poli bude, jo, takže teďka už jsem zase jako ve volbě jednotlivého pole, že chci rychlost a teď jaká, jestli normální, průměrná, okruhu a všechno. To je neskutečný, kolik toho tady je, co si tam můžete nechat všechno zobrazovat, všelijaký grafy a všechny možný čísla, je toho fakt jako šíleně moc. Ale já jsem vám tady chtěl ukázat převážně teda to, jak se tady pracuje s tou mapou. Tady máme teda možnost si nadefinovat, aby se nám zobrazovala v rámci měření aktivity ta mapa. A já se vrátím takhle zpátky k té aktivitě. A pro každou aktivitu si můžete nastavit tady někde, jak se tady má chovat
Jo, navigace. Kde najdeme položku mapa? Tady najdeme mapové informace, vyberte mapu, tak. A tady máme ty vrstvy, jo. Takže základní je tady ten standard base map, jo, úplně základní. Pak je tady ta Garmin cyklomapa, jo, evropská. No a já tady mám Trail Forks a potom tu dohranou Topocheck mapu. Takže teďka si můžu zapnout, jo, že tuhle vrstvu mám, ale mám tam i ten Garmin Cycle a jako můžete si to takhle různě nakombinovat, jak prostě chcete, ale je potřeba to v tom nastavení takhle najít. Pak je ještě potřeba si třeba zapnout, jestli chcete vrstevnice tam, jo, abyste tam toho třeba neměli moc a tak. A různě, jo, navigační text při navigaci a podobně. Je to fakt takové trošku až jako moc toho trošku nastavení, ale zase si nastavíte fakt všechno, co chcete. Tady mám třeba režim právě toho trasování, když to hledá trasu, jo, režim horská cyklistika. To je to, že to prostě hledá i po těch turistických značkách. Na Gravelu mám ale režim cyklistiky na nespevněných cestách, aby mě to netahalo fakt už po úplných pěšinkách. Na silniční cyklistiku, že jo, to chce zase úplný silnice a pak tady ještě takový něco mezi. Takže na výběr toho je dost a můžete samozřejmě to využít třeba i pro jízdu na motorce nebo auto. Takže jako je toho tady šíleně moc, ale když strávíte několik večerů nastavením, tak si to všechno můžete vyladit úplně, jak chcete, a potom to bude fungovat bezvadně. Pojďme mrknout ještě třeba na nabídku trénink, kde jsou další a další funkce. Tady samozřejmě věnované tréninku a stojí za pozornost třeba intervaly, jo, kde si můžete nadefinovat u počítače intervalový trénink, co, jak máte dělat, a ten přístroj vás tím pak provede, můžete tady vést celý tréninkový plán. No. A navigace, to je další nabídka, další hromada funkcí. A tady si můžete třeba, jo, přepnout na mapu, ale tady koukněme na trasy, kde si můžete různě jako spravovat své trasy. A v uložených trasách mám třeba teďka takové pokusy, které jsem udělal ze služby mapy.cz, kde jsem si u počítače naklikal normálně mapu, nějakou trasu, co se mi tak líbilo. Teď to tady mám a ten přístroj mě potom úplně v pohodě navigoval, takže to můžete dělat i takhle. Na mapy.cz si naklikáte nějakou trasu a potom to přes Garmin Connect dostanete tady do toho přístroje a můžete se nechat navigovat. Jo, tady je potom, jo, že můžete vyhledat cokoliv adresu, jo, nějaké souřadnice, nebo si klikněte do mapy a necháte se tím přístrojem navigovat. A teď si ještě pojďme ukázat, jak se tady pracuje se segmenty. Když se řeknou segmenty, tak se většině vybaví Strava. A vidíte, teď mě tady začíná segment. No a je to prostě kousek nějaké cesty, která je zanesená nějaké službě, buď je to teda ta Strava, pokud ji máte předplacenou, tak si můžete nechat tady zobrazovat přímo tedy segmenty ze Stravy, anebo přímo Garmin Connect nabízí také svoje segmenty. Takže si je tam můžete definovat nebo vybírat, co založili ostatní. A tady mě začal segment a teď musím začít virtuálně závodit, jo, na vyměřeném úseku dle GPSky, prostě je to trasa, kterou jsem už jednou tady projížděl, tak jsem si ji označil jako segment a teď na ní můžu zkoušet zrychlovat svůj čas. Garmin mi mezi tím ukazuje, jak jsem na tom oproti předchozímu času, jestli se zlepšuju, jestli jedu rychlejc nebo pomalejc, a motivuje mě, abych prostě ten segment zajel rychleji než minule. Když je na segmentu více změřených časů i od ostatních lidí, tak samozřejmě můžete závodit s časy ostatních, tak abyste ten segment vyhráli a byli jeho králem. Segmenty jsou jinak taková virtuální záležitost a když jezdíte, tak většinou nevíte, kde přesně začínají a končí, a potom až zpětně se podíváte, jak jste si vedli. Tady v tomhle případě to máte přímo před očima a já tady mám třeba odpočet teďka, že mě zbývá posledních nějakých 50 metrů do konce segmentu, tak můžu ještě zadupat a zrychlit svůj čas, abych měl nějaký rekord. No a teď, dobrý, povedlo se, mám nový nejlepší čas na tomto segmentu.
hned se to dozvím a nemusím čekat, až přijedu dom. Ale nejde tady jenom o ten samotný přístroj, protože další věci to umí v souvislosti s aplikací Garmin Connect, která je k dispozici pro mobily nebo pro počítače a tam se nahrávají ty naměřený data, že jo, když jste někde na výletě, tak ono to právě s tím mobilem hodně kamarádí a přes Bluetooth si to pošle data a pak tady můžete pozorovat, jo, kudy jste jeli, výškový profily a tak a samozřejmě se to pak všechno pošle do cloudu a máte to tam uložený a to je jako jasný. Jenomže ta aplikace Garmin Connect ještě k tomu přidává nějaký funkce navíc. A tady jsou jako další takový překvapení a zajímavosti, které se dají na bajku využít. Takovou zajímavou maličkostí je alarm kola. Tohle to může totiž fakt jako fungovat jako takový základní alarm. Já to teďka aktivuju, mám to tady nachystaný, zapl jsem alarm a teď, když mě to někdo bude chtít vzít, respektive kdybych to teďka měl přidělaný na kole a to kolo mi chtěl někdo vzít, tak se využívá pohybový čidlo a já jak na to šáhnu a nějak s tím pohnu, tak to začne řvát. Jo, dějte. Někdo mi krade kolo a teď co s tím, jo? Tak buď se to dá vypnout přímo na tom, ale to je potřeba zadat kód, který jsem teď nějak zapomněl, tak to vypnu v té aplikaci. Tak, dobrý. Je to takový základní alarm. Jal! Ježišmarja, to se musí vypnout tady kompletně. Protože to samozřejmě, jo, takhle jako pípá, ten alarm samozřejmě uvidíte i v telefonu, jo, takže nemusíte na kolo přímo vidět, ale uvidíte to, ale je to jinak omezeno dosahem Bluetooth, což samozřejmě jo, trošku to využití jako zužuje a nečekejte od toho něco, jako je třeba Trekkito, jak jsem tady testoval loni, které mělo teda v sobě taky GPSku a pohybový senzor, ale ještě k tomu i SIM kartu, takže to samo o sobě dokáže posílat potom jo, data o poloze odkudkoliv nezávisle na telefonu. Tohleto dobrý někam tyjo, na hospodu, na zahrádku, kdy se jako chcete trošku ještě víc ujistit o tom, aby vám to nikdo nesebral, tak vezmete Garmina, nenecháte ho na řidítkách, to by toho zloděje asi ještě víc lákalo, ale dáte to třeba někam do brašničky a když vám na kolo někdo sáhne, tak prostě to uvidíte a jo, když se někde zakecáte a tak hnedka zbystříte a mrknete na to kolo, takže se to hodit může. Co se ale může hodit ještě víc nám bikerům, kteří jezdí sami, tak je funkce detekce pádu. A jestli si vzpomínáte, měl jsem nedávno video o přilbě od Specialized se systémem Engie, což byl detektor pádu přímo právě na přilbě, který v případě detekce nějakého pohybu, který by mohl znamenat pád a že někde ležím, pošle signál přes telefon a telefon zavolá na nějaký nebo napíše zprávu na nějaký nouzový kontakt. Tohle to je to stejné, akorát to máte na řidítkách a když teda někde slítnete, tak to jo, nejdřív ukáže, hele, jdu posílat zprávu blízkým kontaktům a když to nezrušíte, tak to opravdu pošle na vaše předefinované kontakty informaci, že můžete mít nějaký problém, že někde ležíte. No a pak tady ještě s tím taková hodně podobná funkce a to je sledování přímo vás, jo, že já třeba když jezdím sám po tom lese, tak můžu dát odkaz na sledování mě samotného blízké osobě, která může potom jo, se koukat, kudy zrovna jedu a když se někde zaseknu a dlouho se nebudu hlásit, tak jo, je jasný, kde ležím. A nebo je tam ještě taková funkce, tady tahle se jmenuje Live Track, jakože jo, živý sledování, a pak je tam ještě Group Track, kdy vlastně, když máte tady víc těch hraček v partě, tak si můžete sledovat přímo na displejích jako navzájem, kde kdo jste na mapě. To může být docela sranda, zatím jsem neměl možnost to vyzkoušet, ale jestli takhle někoho potkám s tímhle, tak to třeba zkusíme, protože to může být fakt docela fajn. Funkcí, které tahle hračka umí, je hodně a k tomu ještě ty obrovské možnosti nastavení, to dává dohromady docela komplikovaný a hodně vrstvený menu. Já jsem zrovna taková technologická hračička, které to jako nevadí, naopak jsem nadšený, že tam jako je toho tolik, ale věřím, že to může být paradoxně pro někoho nevýhoda, protože se v tom menu bude ztrácet a přijde mu to příliš složitý. Na druhou stranu dá se to úplně v pohodě využívat tak, jak to přijde, prostě v tom defaultním nastavení, změří to hodnoty, ukáže zajímavý data a všechno. Ale myslím si, že hlavní kouzlo tady té hračky je právě v tom,
že si to člověk může úplně kompletně přizpůsobit jako sobě. Mělo to být původně jenom takový krátký video o pár zajímavých funkcích, ale jak koukám na čas, tak z toho bude zase málem celovečerní film. A ještě než se rozloučím, tak raději na ferovku přiznám, že můj vztah k věcem od Garminu není úplně nestranný. Když testuju občas nějaký ty kola, tak se snažím hodně střídat značky, aby to bylo pestrý a vyvážený, ale když tady občas dojde na nějaký téma ohledně cyklo GPSek, tak je tady vždycky Garmin, že jo. Je to za prvý dáno tím, že mám u Garminu známé, takže není problém si právě občas něco takhle jako půjčit a tak. A tak je to dáno tím, že jsem na Garmin zvyklý a v tom ekosystému mám teďka už snad 10 let dozadu veškeré své aktivity a nehodlám to měnit. Jo. Navíc si myslím, že v podstatě nemá jako adekvátní konkurenci a tyhle ty věci jako jo, objevují se zajímavý jako GPSky na kolo i od jiných výrobců, ale nic není tak promakaný jako tohle. Jo. Takže jo, můžu být ovlivněný tím, že jsem takový fanda Garminu, ale tentokrát to bylo opravdu video z takového vlastního nadšení, že jsem byl sám překvapený z toho, co to umí, protože poslední leta jsem přišel na hodinky a jenom takové to nenápadné zaznamenávání jo, trás a aktivit, nebo když jsem si šel zaběhat, zaplavat a to. A vlastně jsem dlouho neměl nic jako na řídítkách až teď a tím pádem mě trošku unikl vývoj té řady Edge a teď jsem jako koukal, co to všechno umí, jo? Třeba ty skoky, z toho jsem byl úplně páf. Jo. Takže to mi bylo takovou motivací o tom něco natočit a tak jsem o tom něco natočil. Jo. Takže to už je úplně všechno a zase u nějakého dalšího videa. Čau.